A hrajem, po zemi! Domů! Máme! Zakopávaj! Poříč! Sám, sám staň, a jeď teď dopředu! Našel. No, u řidiče. Řidič mi řekl, že žádná peněžka nebyla. My jsme ji dali s řidičem.
tam s nima, ty vole. To bylo přesně ono. A pojď ty na noh! Dáme go! Nic neudělal a dostane katu. Nic neudělal. Druhou katu dostal domácí hráč číslo 3, Pavel Sedláček. Celáček. Dobře, zakopání, dobře. A ven, otočte to jakhle. Thank you.
Dáme go, pojďte! Takhle dají go. Stando! Stando, vy to hrajete z prostě tyhle prostory, nechte jim! Musíme dát gól, pojďte, stavíte, pojďte!
Zase, to nebyl obsah. Musíš si mít blbost. Tak to se tam no zase, a pak to kopne za obsazeného hráče. A vystřel. Dáme! Byl! To byl gól! Jeden další dáme gól! Dáme gól! Skalice! Jedeme skalice! Jedeme! My chceme gól! My chceme gól! My chceme gól! Pojďte na to, na Paříž! Porazíme Paříž! On to nemůže vidět, jo, vole. On to jako nemůže posoudit, vole. Když se jim maška není nic. Tak se tak žení. Máme na vás! Pojďte! Dáme gola, dáme! To je taky přetažený. Daši! Pojďte dáme gola už! Jedem! Bej, bej, bej! A v té balóny tam nemá, pojďme si do mezi prostor, ať už všechny přihrávky dostává. Už budem přidat, kluci. Pojď, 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 p
bude dlouhý, jo, asi. Dělej! Za tebou. Trika je kapitán. Otáče, jo, sleduj, otáč to! Hraje muž! Do mě, já to ven! Jeden! Pojď! Hej! Že to vyhoď! Jasný, to bylo jasný! To je debil, vole! Přidáme! Žutou dostal! Marek dostal! Pojď! To nemůže projít. Pojď! Za chvíli je přestávka. Za 20 minut. Hej! Brat tohle, kurva. Hej! Skalte, jdeme, pojďte! Dáme gola! Na co je vidět goly? Jedeme, skalice, jedeme! Jeden! Pojď! Dělej, pořič!
Skalce jeden! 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 Pojďte! Vyště! Dobře! A tam dalí, jim dáme go! Pojďte! Dobře! Tak,
Ale dostali kuska podřízlo, nám dali. To bych měl, jo, ale.
to nevím. Jo! Dobře! Tam se jim to vejde! Pořičí! Pojďte, dáme gola! Už je 10. minuta! Pojď! Sám! A jen! Záda! Pojď, pojď, pojď! Ještě můžeš jít. Do, oni nedaj gola, nedaj! Dělej, vykopávej, zdržuješ! Dáme go, pojďte! Sám! Dobře! A dáme do šetny go, pojďte! Dáme go do šetny! Kamčo, nejde do šatny, do brány. Do brány. Do šatny. Jo! Pojď ti pedeli, jo! Dobře! Vedeme a už si dáme gol! Dáte Láďu? Čo tam dozadu? Dobře, pojďte! Dejte go a pojďte! Rem, chod! Hold on.
Davidovi. Tak Davidovi. Čest. Dobrý, že? Pojď, pojď! Ježišmarja. Ej, tam pedeli! Pozej si to, pedeli! Dobře! Jeden! Ještě jeden! Ještě jeden! Oh,
skončil první poločas mistrovského utkání Prýha Cíří, po kterém domácí Česká Skalice vede na Tibente velké poříčí poměru 2-1. Obránky se postarali za hosty Tomáš Noška, za domácí Roman Pipek a Standa Hanel. No, on to reklepe, aby nespadl ještě s tím.